tak jsem se moc nevyspal. Celou noc jsem zase přemýšlel nad tím, čím to může být, proč toto napadlo mi spoustu způsobů, třeba se přivázat k něčemu, třeba ke stromu a zkoušet se rozjet, jo. Ale prostě já fakt nevím. Fakt nevím, ještě jsem něco googlil. Ale absolutně netuším. Absolutně netuším, čím to může být. No. Každopádně, teďkon si to šineme přímo na, někam na louku, kde to řádně otestujeme. A jelikož tam mám ty světla na kapotě, takže bych se dost vyhýbal všem takým okreskám. Takže to vezmeme přes polní cestu, ideálně. No, svítíme motor, svítíme rezerva, ale to jsou malé věci. Půjdem dolů. No, jak je to zatmavený, já fakt nic z toho nevidím. Možná je to tím, že to mám i zamlžený. Tak to vezmeme nahoru. Tak já dvojku. Pneumatika drží. I po tom včerejším Mordoru jsme zažili, tak stále drží. Možná by bylo lepší asi jet z toho, než to tady rvát. Ty pičo, bych tady ještě někde nezůstal. Ale je to 4x4, jak to není. Není možnost, ne? Vůbec. Ty pičo, zase něco urvu. Ty krávo, to snad ne. Ale teď mi fungovalo ESPčko, ale absolutně nevím, jestli mi sepnou zadek nebo ne. Tohle je ideální prostředí na toto otestovat, ale já teď zase nemám možnost vystoupit ven a jít to natočit. Aby to bylo pohyblivý přece, no. Ale tady končí kameny. Tak by to i šlo a tady je zase nějaký zelí zasazení, nebo co to je? Hele, tady. Tady to je prostě ono. Tady se to otestuje, tady jestli to nepůjde. Půjde jak nešťastný. A teď, děj se vůle boží. A ESPčko mi totálně ubralo vík. Ale teď. Osudový okamžik, chci to vidět. ESPčko mě úplně sabotovalo, úplně vyplo výkon, že by auto úplně přestalo hrabat. A já se ptám, víckrát už to zkoušet nebudu, teď to auto dostalo takovou mordu a teď jestli to nehrabalo. A koukneme se na to doma, protože víc už to auto trápit nebudu. Tak to je nádhera. Normálně se fakt na to podívám a chci to normálně fakt vidět. Ani piču! Hej, teď mám nervy, jo. Teď mám nervy. Tak počkej, tak mám vypnout ESPčko. A to taky nefunguje. Tak co teda? Wow, to je klouzanice. Já mám vyřazeno. Strašně zklamaný. Kdybych to tady nejradši narval do zdi, ty vole. Já nevím, tak teď toho 9. to vezu na ten čip, tak to s ním zkusit nějak pořešit. To jsem měl i zaplé ESPčko a nic. A on mi říkal, v zimě jsem jezdil bez ESPčka, jo. A nebo když to měli rozebraný, jestli třeba nezapomněli něco zapojit, nebo já nevím. Fakt nevím. A říkal, že když to dal na zvedák, tak se točili všechny 4. Já nevím, pičo, já mám chutit spát teďko, normálně. Koupil jsem to za 80, dal jsem do toho 120, za opravu všeho a když je to hotový, tak vlastně zjistím, že to není to, co jsem si myslel, že to je. Je to sračka. A to jsem chtěl jet na to, na hory, na Šumavu. Teď už vím, jak to auto funguje. Teď už vím, že musím mít zaplý ESPčko. A ono píču. Ono ti to veme všechen výkon, že ti to auto až zastaví. Normálně fakt jsem měl plný plyn, a nebo je to tím čipem, já fakt nevím. Totálně netuším. Takže tady se teďka ještě googlím. Tak by absolutně nemělo mít teda asi vliv,
jestli moc zaplý ESPčko nebo ne, že by se to mělo dělat podle otáček kol, což jo, tam jsou taky nějaké čidla, nebo ne čidla, ale to, tam je to taky nějak dělané, že jo, to pak se ti to přenáší na tachometr. Takže ESPčko by absolutně v tom nemělo hrát roli, a co jsem koukal jako na lidi, co driftovali v zimě, tak jim jako svítilo ESPčko, že to měli jako vyp... Tak já fakt jako nevím. Tak to asi nebude problém v tom. Hej, co jsem zase koupil? No píči, že já se na to nevyseru už.